Ahoj, jmenuji se Štěpán Drak a dneska vám budu vyprávět o trilobitech. Trilobity známe určitě všichni. Je to asi nejznámější prvohorní zvíře. Trilobiti žili v dávných prvohorách před 300 miliony let na dně moří. V prvohorách vznikly, koncem prvohor zanikly. Tady máme několik nálezů z Čech trilobitů a ukážeme si taky, jak trilobit vypadal, když byl živý. Žádnýho jsem bohužel neulovil, ale mám tady sádrový model. Slovo trilobit znamená zvíře složené ze tří částí. Z hlavy, která se jmenuje cefalon, má oči, z těla, který se jmenuje thorax, a z ocasního štítu jménem pygidium. To, co z toho trilobita za jeho života čnělo, byly žábry, protože trilobiti žili pouze ve vodě a dýchali kyslík ve vodě, podobně jako ryby. Tady vidíme trilobita ze spoda, jak mohl vypadat. Končetiny, žábry a krytka jeho úst, takzvaný hypostom, a opět ty kadla. Musím říct, že to muselo být pěkně hnusný zvíře. Na ruce bych nic takového mít rozhodně nechtěl. Trilobit a jeho tělo. Vidíme tady na krásném nálezu z Maroka, na stočeném trilobitovi, jak vypadal. Toto je tedy hlava, tělo složené z mnoha článků a ocas. Trilobiti byli mnoha druhů, forem, velikostí a tvarů. Tady vidíme jednoho, který například na té hlavě nemá oči. Byl slepý, žil v bahně. Další trilobit, který měl vpředu svého hlavového štítu takový lem. Tady zase krásně patrná malá očka. A tady jeden velmi vzácný, ale krásný. To nejsou žádné řasy, to jsou trny. Tady vidíme další trny. Proč měli trilobiti trny? No, víceméně z dvou důvodů. Buď proto, aby jako sněžnice se nepropadly do bahna, anebo na obranu. Pasivní obranu, tedy aby je nemohl nikdo sežrat. Někteří trilobiti byli krásní. Všichni byli krásní, každý trošku jinak. Vidíme hlavu, vidíme tělo a vidíme ocas. Toto je dospělý jedinec měřící zhruba 5 cm. Ovšem někteří trilobiti mohli být opravdovými obry. Třeba toto je ocasní štít trilobita, který musel být tak 15 cm velký. Někteří trilobiti byli opravdu zvláštní. Vypadali třeba takhle. Hlavový štít, tělo a ocasní štít. Vypadají skoro stejně a člověk ani neví, jak ten trilobit patřil. Trilobiti se uměli stočit. Podobně jako stínka nebo svinka, tady to vidíme na jednom kusu, jak se trilobit dokázal stočit do klubíčka. Proč se stáčeli? No v nebezpečí. Báli se, stočili se, podobně jako stínka nebo svinka. Další nález, který je velmi zvláštní, tím ocasním štítem, který připomíná nějakou ploutev. Tu ocasní ploutev možná jako ploutev používali, aby dokázali rychle uplavat predátorům. Podíváme se na veliký kámen, na kterém uvidíme hlavu trilobita s krásným okem. Tady vidíme oko složené ze stovek čoček. Toto je hlava trilobita a toto je ten stejný rod, akorát trošku menší. Trilobiti už nežijí, vymřeli před 300 miliony let a nemají ani žádné potomky. Nejpodobnější zvíře jsou jim právě ty stínky nebo svinky a nebo ostrorepy. Ale ani jedno z těch zvířat mezi trilobity nepatří. Trilobiti byli členovci, měli složené tělo z článků, a proto se jim tak říká. Trilobiti tady žili 300 milionů let, obývali pravohorní moře, dosahovali různých rozměrů od několika milimetrů po skoro metr.
a dokázali během svého dlouhého vývoje se vyvinout a rozvinout do mnoha forem strny, placatými ocasními štíty či očima na stopkách. Díky.